bylo to hodně. Já jsem zvyklý spíš pracovat s tím mikrofonem do ruky a mít za zadkem kapelu. To je snažší. Teď jsem tady takhle sám, takže kdybych trošku mektal, tak se omlouvám dopředu. Mě tady potěšila hrozně jedna věc, že přede mnou tady byli kolegové. Manager nebo podnikatel, byť to nerad slyší, ale já to byl jako terminus technicus, byl tady kolega cyberpunker, já jsem takový obyčejný punker. Ale jako v podstatě, jo děkuju, já se s tím budu možná prát trošku, ale oni v podstatě bohužel mě trošku zali vítr z plachet, protože oni tady hovořili o věcech, které v podstatě jsem chtěl trošku jinými slovy říct taky. Já, který má mačkat nohy? Tak já to zkusím. Takže můj příspěvek je nebojte se, nestyďte se. No a nakonec vlastně ten virtuální příspěvek, který tady byl, se vlastně toho týká taky. Prvního bestrička, který šel tančit. Je to v podstatě o tom, že já už od svého mladá, ale taky jsem to musel nějakým způsobem dospět, mám takovou filozofii, zase já nechci, abych mluvil jenom o sobě, jo, ale já se k tomu hloubě musím vrátit, protože samozřejmě empirické zkušenosti jsou ty, které si člověk zažije. Takže pro mě první takový životní zásadní zjištění bylo, když si za to táče, když jsem se naučil říkat, já si myslím a je to můj názor. Protože já jsem měl jednoho kamaráda, básníka od jeho Stredického, ze Stredické, který to používal velice často a spousta mých kamarádů říkala, ježiš, to je nafoukaný idiot. A já jsem říkal, proč? Tak on má názor a řekne, já si to myslím. A v tom momentě jsem si uvědomil, bylo to takový první záblesk. A od toho se pak odvíjelo samozřejmě všechno další. Já teď možná teda půjdu tady k tomu obrázku. Nebojte se, nestyďte se. Tady vidíte sochu. Jo, ta socha není moje, naštěstí. A paradoxně, ale to je za to, že možná to pankáčský fátu mě furt nějak jako stíhá, i kdybych nechtěl, protože já jsem se třeba tady v Hradci stal pro spoustu lidí, kteří mě do té doby neznali ani jako výtvarníka, ani jako muzikanta, stal jsem se mediálně známým jako sochař, který nikoliv vytvořil sochu na veřejném prostoru, kterou vidí, ale který se zasadil o to, že jedna socha z veřejného prostoru zmizela. Jo, tak asi Hradečáci vědí, o co jde, nehradečáci nevědí. Byl to vlastně pomník primátora Ulricha, tak tady se pojáte do obliče, jak už jenom z toho vidíte, že ten pán se ani není podobný. No prostě bohužel tak mizernou sochu, jako je tato, jsem neviděl, ta letoucí. A tady totiž, já zase, no, nechci dát přednášku o sochách, ale jsem ještě tady u toho. Tam jde o to, že tohle je věc, která vznikla na politickou zakázku. V podstatě tady jako určitá garnitura lidí na radnici se rozhodla, že si před volbama rychle zvýší politický kredit u občanů a když už tady ten pomník nemáme, tak teda honem rychle, ať tady Ulrichův pomník máme. Paradoxně jako před zhruba týdnem tady byla jedna akce, byl tady představován můj kolega sochař Pavel Doskočil, který kdysi vytvořil velice zajímavý projekt Ulrichova pomníku, který bohužel neprošel. Proč to by bylo na celou jednu dlouhou debatu? A já jsem si pak v tu chvíli říkal, jsem to tady říkal zase po tom Martině, výtvarnici nebo teda teoretičce, jsem říkal, člověče Martino, to je zajímavý, my tady jsme prezentovaný dva sochaři, jeden je známý tím, že prostě udělal sochu, která nebyla realizována, která neprošla, druhý je známý tím, že jako odstranil sochu, která není jeho. Jestli možná i tohle pro ten Hradec není bohužel teď trošičku typický. No, aha, tak to už jsme u kapely. Já to zkusím nějak tak. No, takže tohle je moje druhá hřivna. Ale tady ještě kolegové před mnou hovoří třeba taky o jedné věci. Já začnu nějak. Já se do toho zamotávám. Vždycky zamířím nějakým směrem, otvírají se mi další a další. Kterým směrem se ubírat. Ale jde tam o to, že, jak jsem říkal, nebát se, nestydět se, nebát se za svůj názor, nestydit se za to, co jsem a jaký jsem. Já jsem chtěl říct jednu věc, že já sice jsem o 14 let holduju punku, ale jako přitom jsem se nikdy necítil být ani revolucionářem, ani rebelem. Ono to jaksi jako přijde samo. Protože jako samozřejmě ten punk pro mě byl důležitý v jedné věci, že mě to naučilo nebát se, když to řeknu doslova,
kolikrát na tom pódiu ty lidi říkají, to se nebojí, že tě budou mít za ču, nebo za vola, nebo něco takového. Já říkám, proč? Nehledě na to, že když vás budou, jako pro chlapa, když vás budou, my máme v kapele jako filozofii, když vás budou považovat za ten pánský orgán, tak my říkáme fajn, tak aspoň budeme pro ženský přitažlivější. Třeba, ne, o to nic, ale já se vždycky do toho trošičku zamotám. Já jsem z toho nechtěl parody, ale ne, že jsem chtěl říct jednu věc, že právě jako nikdy jsem se necítil být rebelem, ale vždycky mě zajímaly alternativy. A ta alternativa je právě o tom, jako něco se vám líbí, něco si myslíte, že stojí za to, běžte si za tím. V mém případě třeba to byla jako právě za mých mladých let, to byla třeba punková muzika, která mě okouzlila jako hudební vyjadřovací platforma, ačkoliv poslouchám spoustu jiné muziky a miluji spoustu jiné muziky, ale tím punkovým jazykem hudebním se mě dobře mluví. Samozřejmě, že byť jsem tenkrát vlastně za krále Klacka, navíc ještě pro, vlastně to byla doba, kdy nebyly ani mobily, ani počítače, tak to je jen tak pro zajímavost, jo? Protože tady už jste třeba zástupníci generace, pro který to je úplně, úplně jiná planeta. Tak můžeme jít zpátky. Tak šlo o to, že já vlastně tenkrát jsem měl rád nějakou hudbu, měl jsem rád nějaké věci z vizuální kultury, které jsou úplně na jiném poli, než to, co provozuji jako muziku, ale to by zase bylo úplně na jinou přednášku, to si můžeme klidně domluvit a udělat někdy. A přesto všechno, že jsem chtěl jenom hrát, dělat to, co mě baví, co mě zajímá, tak se najednou člověk dostal do konfliktu. Přesto všechno, mě se třeba lidi tenkrát ptali, a proti čemu bojuješ, co tím dokazuješ? Já jsem říkal, já nebojuju, mně se to prostě takhle líbí, mě ta muzika takhle vyhovuje, tak to chci hrát. No to, že to jako není, najednou začalo kolidovat, jako ať už tenkrát se to podbarvalo politicky, dneska se to podbaruje i s jinými důvody, byť samozřejmě dneska se může to, co se tenkrát zdaleka nemohlo, protože když to řeknu zjednodušeně, dneska, když se podíváte, jak chodí děcka oblečený a vyimidžovaný na základní školu, tak nás by za to nejenže vyhodili, ale ještě seřezali jako horem dolem. Budiš jim to přáno, ale tím já se dostávám ještě možná k jedné věci, o které jsem chtěl hovořit, když jsme tady u těch rebelí, že jako rebelie, já to teda vnímám jako spíš možnost nějaký alternativy. Já si myslím, že opravdu spousta rebelů se nestane rebelem, protože by chtěla prostě proti něčemu válčit, ale právě jenom proto, že si jde tou svojí cestou. A ta vaše cesta najednou začne někomu nevyhovovat a tím nastává ten problém a jste pasováni do pozice rebela. Když bych se vrátil k tomu pomníku, prostě ta socha, mě to přišlo celý tak špatně, že jsem se ozval pouze. Ozval jsem se a lidi mi říkali, hele, ser na to, to nemá cenu, oni si to ty politici uplichtě, hele, to házíš hrách na stěnu. Mě to nedalo, ozval jsem se, byl jsem v první chvíli ten šáša, který tam tančí v tom tričku, ale najednou se ke mně přidávali další lidi, vzniklo petiční hnutí a nám se povedlo, že teda tu sochu odstranili. To je taková jenom jako klasická ukázka. Samozřejmě nedopadne to vždycky. Vždycky je tam velká dávka štěstí. Tady to bylo o tom, že proběhly volby, že na magistrátě prostě se odstranili v rozhodujících funkcích lidí, kteří jsou poněkud sofistikovanější, než byli jejich předchůdci, aspoň v oblasti vizuální kultury, což nám hrozně moc pomohlo. Ale taky to nemusí být záruka. Tak a já se ještě vrátím k těm rebeliím. Já totiž vůbec, možná mladší generace to znají, takový ty časopisy pro teenagery, který začínají takovými ty slovy. Jestli jsi správný rebel, tak musíš tohle nosit, takhle vypadat, tuhle značku bod si koupit, jinak nejseš rebel a tak podobně. A já jsem si na to vytvořil takový terminus technicus instantní rebelie. Dneska je spousta takzvaně, jak se dneska říká, takzvaně alternativních kapel, takzvaně indie kapel, takzvaně vlastně těch jakoby mladých rebelů, ale vlastně mladí rebelové si, teď teda promluvám k mladším generacím, si hrozně často neuvědomí, že oni už jsou hned od počátku krmení tou instantní kaší. Jo, já nevím, vemte si třeba komunitu hopperů, hiphopáků. Tam prostě pokud nemáte Nike, pokud nemáte Adidas a jiný značkový výrobky, tak jste prostě loser. Jo, já si to třeba vybavu ještě zase, když zůstanu u ty muziky, já nevím, kdo z vás zná třeba kapelu Electric Man.
Je to parta, který dělají hip-hop, ale dělají ho takovým punkovým způsobem, ale je to naprosto nařachaný hip-hop. Ovšem, hopperská komunita třeba zrovna tuhle kapelu vůbec nebere, protože nenosej Ady, nenosej Nike, nenosej podesraný kalhoty a nejsou stylový. Jo, prostě jedou si to úplně po svým, jsou alternativa. Přesto všechno, že dělají luxusní hip-hopovou muziku s velice ostrýma textama, který jsou mnohem víc gangsta, než když se tady někdo stylizuje prostě do gangsta New York a já nevím. A nedochází mu, že už vlastně jedí jenom, já to nazvu přímo jako předžvejkaný sračky, kterýma jsou oblbnutí a koupení. Jo, ale to se týká vlastně jako každý alternativy, každého hnutí, ono to je úplně jedno. Jako samozřejmě pro mladého člověka je to o tom, že k něčemu inklinujete, něco se vám líbí a na tom se ale berte to jako platformu. Jako na tom pak vlastně stavíte svoje názory. Jo, je to samé s tím punkem. Já dejme tomu, že jsem ve 14. jsem se okouzlil punkem, punkovou muzikou, všechno, co s tím souvisí a postupně jsem vlastně zjišťoval, že ten punk nebyl jenom prostě o image, o muzice, že s tím souvisela spousta lidí z oblasti, nakonec i nových médií už teďkon, designu, filmu a vůbec jako celá vizuální kultura. To, co se dneska děje, celá postmoderna a postmoderna, která teď se děje, tak vlastně hodně těch pěrek vyžníků těchto trendů vlastně zešlo z toho punkového podhoubí. Celá ta estetika. Ono dneska, že byste se podívali po různých jako obchodech se značkovým zbožím pro mladý, tak tam je x věcí, které vycházejí třeba z ty punkové estetiky, která samozřejmě taky nevznikla sama od sobě a má nějaký kořeny ještě hlubší. A tam to je taky o tom, nenechte se uspokojit právě tou instantní kaší, instantní polívkou. Hledejte si v tom svoje. Někdy i za tu cenu, že vybočíte v rámci ty vaší komunity, že vás ta vaše komunita i odsoudí. Já třeba mám jedno štěstí, že já mám takový poměrně pestrý a bohatý život někdy až na takový absurdní souvislosti stylu 16 let, jako tím, že teda jsem pedagog. Já vlastně teď momentálně pedagog nejsem, protože teď jsem stavební dělník. Protože a na černo. Protože jsem momentálně nemohl sehnat jinou práci. Kdybyste o nějaký věděli, ozvěte se. I to můžu využít aspoň. Ne, ale šlo tam o to. 16 let jsem učil tady v Hradci Králové na univerzitě. To teď není jako, že bych brečel. Odešel jsem dobrovolně. Odsil jsem se tam taky takovým paradoxním způsobem, protože z tyhle ty školy mě za minulýho režimu vyhodili, protože mě bylo řečeno, že nejsem vhodnej ty budoucího socialistického pedagoga. No, asi jsem nebyl. Ale jako paradoxně se mě povedlo takovým řízením osudu se tam jako kantor, když mě vyrazili jako studenta, vrátit se tam po revoluci jako kantor. Což mě přišlo docela punkový, docela absurdní. No, učil jsem tam 16 let, moc mě ta práce bavila, baví mě doteďka, protože naštěstí, byť už tam teda nepůsobím jako kantor, ale mám ještě diplomanty, který můžu ještě dotáhnout do toho finále, takže se studentama jsem průběžně v kontaktu, nehledě na to, že spousta stávajících bývalých studentů jsou teď moji kolegové ve výtvarných aktivitách. Ale v podstatě taky to tam došlo do takového momentu, který sice byl existenční, já to teď fakt neříkám jako, že brečím, konstatuju. Stalo se, že prostě v momentě, jak se různě šetří a sesekávaly platy pedagogů, tak já jsem si najednou uvědomil, že jsem honorován jako nevyučená prodavačka v obchodním řetězci. A teď jsem si říkal, no dobrý, no 12 000 po 16 letech praxe jako akademicky vzdělaný člověk, to už jsem si trošku připadal zase jako ten orgán, co jsem ho tady už jmenoval. Takže prostě já jsem otevřel takhle výplatnici, ten pankáč se ve mně zbouřil a šel jsem dát výpověď. Byť jsem si tím taky naběhl, protože pak člověk najednou zjišťuje, když řeší nějaké ty sociální věci, že když dáte výpověď sami, že jo, tak, no a tak dál. No prostě najednou jsem opravdu začal otáčet každou korunu, ale přesto všechno toho kroku nerituju. Je to, jak to tady říkal kolega, když něco učiníte, jako ponesete, nebo počítejte s tím, uvědomte si, že budou nějaké důsledky, že ty důsledky si vyžerete. Když to činíte víceméně vědomě, byť já jsem reagoval spontánně, ale přesto jsem řekl, ne, za těhle poměr nebudu, tak jako věděl jsem, že skáču někam nahatej do kaktusu. Jo, ale přesto jako nedalo mě to a nemohl jsem jinak. Což je právě to, nebojte se.
a nestyďte se. Pak třeba nebudou město, kde žijete, jezdit jako špatný sochy, který vznikly za okolností, které vlastně tam vůbec nebylo účelem zkrášlit veřejný prostor. Já teď nemám, nekoukám, já už asi mám končit, že jo? Já bych mohl povídat dál a dál. Já vždycky nevím, kdy brzdit. Jo, takže já vím, že jsem načal spoustu věcí a nakonec jsem asi neřekl všechno, co jsem chtěl, ale já vám děkuju teda za pozornost. A... využila, přihrál by si svoji polívku, kdo jste Hradečáci nebo spoblíž. A kdybyste neměli příští pátek co dělat, tak s touhle kapelou máme letos 25 let a příští pátek od 8 hodin v Artkyně Central je premiéra filmu, který jsme si nadělili těm 25 letům a bude to pak i s živým koncertem. Takže jestli chcete zažít to, co dělám, teda i Natura, jste zváni. Děkuju. Děkuji moc krát, takže příští týden, pátek, Artkyně Centrál. Díky moc.